Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska budeme hrát hru, kde musíte takhle proti hráčům být a musíte stopnout timer na tom čísle, na těch sekundách, který vám to řekne. Takže tady kreativka, tak teď to dostala a vyhrála tohle kolo. Vždycky je 3 kola. A teď už jenom musíme počkat, anebo ano. Jdeme tady s týpkem a musíme zkusit vyhrát, protože nikdy jsem to ještě možná jednou jsem to hrál, ale už to hodně nepamatuju. Vím, že lidi to dělají v realitě, teda neví, že ve hře. A doufám, že to nedá, protože jako co bejkne. Myslíš si, že to dáš? Doufám, že nedáš. On má moc dobrý skóre. Lidi tak to asi nepřekonám, jakože. To asi nedám, no. Lock in. 4, 5, 6. Jo, let's go. Tak to bylo perfektní, lidi, to bylo perfekto normálně, perfekto. To bylo moc dobrý. Mě hodně bavilo. To bylo super. Tak jdeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sakra! Oh my god. Ok, musím vyhrát tohle kolo. Musím vyhrát. Když si prohraju, prostě konec, nevyhraju nic. Podíváme mezi těmi staty. Ok. Tak, pojď. Jdeme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Joha! Já myslel, že nemám. Já myslel, že to máme dělat na 7 zase. Sakra. Tak to jsem prohrál, jo. No, jdeme odvetu. Doufám, že ho tentokrát porazím. To bylo fakt jako... Dobře, tento měl moc dobrý. Ach, ne, to bylo o pár procent, to nebylo ani o procento, ty kráso. Co to bylo? Tak to bylo fakt na nic, no. A toho bych mohl dát. Neříkejte nic o tomhle. Ani slovo v komentářích o tom nechci slyšet. Ani slovo. Stejně jsem ho porazil. Let's go. Let's go! Až to třeba přímo na 6, hele, to by bylo krásný, kdyby se to dalo přímo na 6. Best score můj. Ok. Musím lock in. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne. Ale jo, furt jsem vyhrál. Let's go. Lidi, tak tohle bylo dobrý, tohle bylo moc dobrý. Let's go, vyhrál jsem. Oh. Vyhrál jsem. Mám legendary tu věc.
Nevím, jak se jmenuje teď. Jo, židli. 1 až 10. Řekněte. Co si o ní myslíte? Jestli jste ji viděli teda pořádně. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, let's go, hoši. Tak to jsme zabili. Ještě jednou vyhrát a vyhráli jsme to. To bude super, když to tak řeknu. Prostě let's go. A teď na 8, to myslím, že tady ještě nebylo, takže 0,11. OK, to bude těžký. To bude těžký. Překonat. 3, 4, 5, 6, 7. Jo. Ty kráso. Let's go. Let's go. Title. Mám nějaký title. Kde? Já chci mít title. To je scam. Vůbec já ho měl už eklip? Nebo já neměl. Tady je. Wait. Let's go. Nice and slowly. Tady zabiju nějakou kapibaru hořící, nebo co to je? Nebo jako respektive nezabiju. Ale to se není kapibara, co? Napište mi dolů do komentářů, co to je, mě by to zajímalo, protože to nevím, jako. Takže tak. 5. Teď by to měl. A ten nevypadá moc dobře. Nevypadá co dobře. Toho bych mohl porazit. 3, 4, 5, 6. Aha, no tak. Karma mi to vrátila. Já jsem špíňák. Jo, já jsem špíňák. Špíňák jak něco fakt, hej. To je hrozný. Ne, já jsem jako blbě. Sakra. No tak asi GG. Já jsem zapomněl psát každému GG, takže teď budu muset, no. A na toho štvu. Já jsem nikomu ještě... Tak ještě jedna hra, potom jdeme udělat tady to obíčko. A jdeme na to. Tier 4, 4, 5. To bych mohl... Ne, jako, napište mi do komentářů, jestli máte rádi Denon, protože já ho absolutně už nenávidím. A ano, právě jsem ve stapu. Takže tak no. Ještě jednou musím vyhrát. Jednou musím vyhrát. No. Sakra. Hej, to bylo milé. OK, to bylo. To bylo něco. 4, 5, 6. Ne. Sakra. To bylo na nic. To bylo hodně na nic. Sakra. A jako dobrý, no. Můžu napsat GG, nebo už tady není, to je asi jedno, prostě napíšu GG. Tak, bacha na laser hlavně. Boom, let's go, get free bucks. Proč jsem je to Lego? Dobrá.
Doufám, že se to nelagovalo. A já to jdu tady ukončit. Dejte odběr